se zabývá takovým tím večírkovským jako řádřením, takže když máte rádi narozeninové firemní jsou nejlepší, to tam platí většinou firma, takže to se dobře jako tam občerstuje. Narozeninové je to blbý, protože to většinou platíte vy, když to pořádáte. No a nebo další večírky, tak se můžete zaspívat třeba s náma tuhle věc, je to o těch, kteří byli dotlačeni až k tomu, že třeba dokončili nějaký jiný vzdělání než my s pátou třídou základní školy. Takže další věc, kde se název maturitní večírek, pojďme do ní. Oh yeah.